Regulátor AMR FCT20 je jako jeden z mála regulátorů dodáván se základními regulačními algoritmy pro řízení dvoutrubkových a čtyřtrubkových fan coil jednotek a stropních systémů. Regulátor se napájí z 230 V střídavých a mimo podporu standardních RTD čidel podporuje také připojení čidel NTC. Akční členy lze ovládat pomocí reléových výstupů, triakových výstupů nebo pomocí analogových výstupů. K regulátoru lze pomocí jednoho ze dvou rozhraní R485 připojit také nástěnný ovladač a velkou výhodou je určitě také to, že tento nástěnný ovladač lze napájet přímo ze zdroje umístěném v regulátoru. Druhé rozhraní RS485 lze využít pro komunikaci s nadřazeným řídícím systémem prostřednictvím protokolu Modbus RTU. Vlastní oživení je velmi jednoduché. Základní nastavení lze provést pomocí dvou přepínačů, které jsou přímo na regulátoru AMR FCT20. Další parametry lze nastavit pomocí utility appconfig, která je stejně jako většina softwarového vybavení z produkce Amitu zdarma ke stažení na našich webových stránkách. Utilita je velmi intuitivní, takže oživení celého regulátoru dokáže učinit téměř kdokoliv, kdo má k dispozici počítač a rozhraní RS485. Automating your success.